Čau lidi, tady jsme vzhledem další bez naší scenária, takže my dáme se další bitvy, není čas ztrácet čas, dával jsem teď jeden zápas sám, ten opadl katastrofálně, dal jsem tam asi 3-10, což je šílený skóre, ale nebyl jsem nejhorší asi z těch 5-6 nebo kolik tam je hráčů, tak jsem byl v polovině, takže tak. Takže my si dáme teď research, pak dáme ještě jednu a už to pro dnešek ukončíme. Takže uvidíme, tam je škoda, že jsme dostali z té bedny, ano, z té bedny, kterou já jsem otvíral. Ještě na záznamu, nehrál jsem bez kamerou, jak jsem s tím byl natáčen na předchozím díle, že jsme dostali pouze jacket, což není úplně teda dobrý, nebo respektive lehkou bundu, no, lehký armor horní. Jako je prostě jacket jenom, to je mikina na nic víc. To se nedá nic každopádně dělat, ale uvidíme. Uvidíme. Když teď se omlouvám, že jsem se trošku dřihnul. Či mám přenos dřihnutí. A uvidíme, kam nás to hodí. Uvidíme, jak dlouho bude ta hra trvat jako taková. Uděláme možná jenom teď jednu hru. To byly dvě a bylo to přes okolo 35 minut, to video. Takže to není úplně jako ono. Tak, pojď. Ještě dvě minutky by se to mělo načítat. Pak budu už hodnocený rating match, to jsem zvědavý. Ale to asi zatím na to nemáme. Když jsem viděl ty hráče, co byli teď proti nám, tak na ty rozhodně ještě nemáme. O tom jako žádná. Pojď, ať můžeme začít hrát. Tak, equipment, musíme ale čekat. No, jinak z předchozí bitvy jsme nezískali téměř nic, nějaký cache zase, máme 17 litrů. Nevím, jestli to je hodně nebo málo, přiznám se, vůbec nevím. A už my máme kompletní research. Tak pojď, chlapče, pojď, mám research, škola. OK, tak škola mě baví. Škola je dobrá. Je dobrá mapa, tady je to dobrý na sniperku ani ne, jako sniperka asi není úplně to pravý řekový, co bych chtěl. Podíváme se, tu není někdo z předchozí krutina, není dobrý. Bandy, tak ten byl, myslím, že těm s námi. Držet někoho, já nechci úplně do těch škol chodit první. Každopádně asi bude muset, protože ty školy, to je bomba mapa, už jsme viděli vlastně. Když jsme to hráli. Musíme sledovat mapu, ale to je důležitý. Tak, tam. Tak, tamhle už nám někdo to chtěl zabrat. Tak pojď. Vím, že tam někdo je. Tak ten mě zabil. Ještě zase nějaký lepší týr. Má AKčko, no tak to se hraje trošku jinak. 58 HPček mu zůstalo, no. To... Nic moc. Cože? To je špatný, oni jsou přehraný tady. A zrovna to jsou tři proti... To je špatné, lidi. Hele, máme ale za to bodíky. Proč ne?
že já se potřebuji trošku sehrát zase. Tady už jsou trošku lepší hráči proti nám. A já jsem trošku na špatném místě teď. No to jako my bychom rádi, ale oni... Celkem jako jsou i sehraný. Tady jsou docela jako proti nám. Tak, mám tě, výborně. Tak, bráníme, defendujeme. Hezky, unit capture 7. Tak, bráníme, bráníme, jedem, jedem lidi, máme jedno, dva spore, to není úplně dobrý, ale já chci tu trop. Ten podík za to, to se nám budeš, můžeš šiknout. Unit capture 10, okay. To je bomba, to se nám povedlo. Ale není všem dnům konec, je to 10 třeba. Au, děláš srandu. Jo, to je pajík, jo. Já jsem si jaksi nevšim, je to jednoho. 1-3, no, to je špatné lidi, špatné, 1-3. Tady taky asi dostaneme nářez. Já se prostě bohužel, tady mi to nějak jako teď nejde dneska, respektive další díl, ale to nevadí, je to, potřebujeme získat lepší zbraně, potřebujeme levelit, levelit, levelit. Já se potřebuji vlíct trošku nahoru, možná taky dolů. Tady je Bčko. Nikdo zakempenej není, dobrý, bomba, to by šlo. Nikdo, nikdo. Sakra, jasně, to nás zabíjí ta anomálie, my už nemáme to, no. To je ono. Tak teď už to chápu. Chtěl jsem to zkusit i zároveň. 1-4, no to je špatný. To je moc špatný. Hráči sehraný. To, když máte s kým hrát. Jednoduše se řekne, no. Kde seš? Tak kde seš, ty parchan? Já vím, že to někde seš. Jeden tu bude určitě, já teď nějak nemůžu nikoho najít, ale já jsem asi o to patro víš, takže mi to jakoby...
Ale budíš. Tak, tam mi to píše, že jsem neaktivní. Jak můžu být neaktivní, to nevím. No, tak capture 6. Dobrý. Tak další vodík. Tak, máme dalšího sundanýho, nemáme. Teď vlastně zabil nějaký kolega tamhle vedle. Ale dobrý, máme dalšího. A je to 3-5 najednou, jo, takže ono to jde. Jsme čtvrtý nejlepší teď. Tady každopádně dostaneme asi nářez hold. Tak, sundali jsme Avengera, dalšího. To jsou další bodíky, proč ne? Tak pojď. Výborně, další 4-5, výborně, dostáváme se do zápasu. Jseš debil. To, sorry lidi, ale jsme se neviděli jako. 4-6, dobrý, ale 27, no, tady to jsme prohráli, to se nedá nic dělat. Každopádně, ale dobrý jako, snaha byla na to, že jaký mají levely oni, jaký já. Tak jsme některý jako docela to stáhli z toho šílený skore. Na base, no, tak dík. Pět, šest, proč ne? Sniper. Avenger, hezky. Mám že ty hajzl jeden. Tam já s tebou nejdu. Blbá anomálie. Sakra, já jsem ho nedal, to si dělají srandu. On tam byli zakrpený jenom není. To nedá nic dělat, je to 6-7, ale vidíte, že jsme to vyrovnali, že to trošičku stačí zahrát a jde to. Takže proč ne, myslím, že oni to vyhráli, takže čím gratuluju. Byl lepší týmově, byl asi zpročné. No, já jsem spokojený. Já jsem udělal maximum, co jsem mohl. Máme další 5 částí. Máme tady capture.
6. Začne. Další pointíčky. Rukýho. OK. A budeme mít zase další levlík. Set base. No jo, máme 6. Takže co si dáme teď? Dáme si... aiming. Proč ne? Tak, výborně lidi, já si myslím, že ale pro dnešek to ukončíme, bude to stačit. Já zahraju něco za kamerou, trošku si vylepšíme. Nějaký věci teď doděláme, asi ty rukavice. Kolik potřebujeme? 5, tady potřebujeme 1. 4, jo, takže samozřejmě jak jinak se nám to nepovedlo. Teď potřebujeme 4, no, tak my nemáme nic. To se prostě stane. Každopádně, já vám teda děkuji. Pokud se mi to tady líbilo, budu určitě rád za jakoukoliv podporu, jakékoliv formě, jakékoliv podobě. Budu tohle hrát, stejně asi jako Last Man Standing, takže jsem tam jo, jsem tam ne. Samozřejmě Forge of Nature vstává, na tom se nic nemění, to je prostě bomba hra. Takže tak lidi, já se s vámi rozloučím a zatím čau!